pokračuj dál. Stěžením úkolem strážní roty je ochrana vnějšího prostředí okolo základny Bagram. To v podstatě plníme patrolovací činností v severní části letecké základny. Mimo tady ten úkol, tak samozřejmě plníme součinnost a spolupráci s Afgánskou národní armádou a národní policií. V neposlední řadě poskytujeme ochranu VIP osobám v prostoru našeho působení. Jedním ze scénářů na první strážní četu dneska bylo vlastně eskorta, doprovod VIP osob české armády do prostoru vesnice Kalandarchel a kliniky vesnice Kalandarchel, kde v roce 2014 došlo k tragické události a úmrtí 4 na místě a 5. Vojáka našeho kolegy potom v České republice. Samozřejmě tam je to o tom vyhledat potenciální hrozby, izolovat to místo tak, aby se tam do toho místa nedostal nikdo neprohledaný nebo podezřelej. Tam už ty úkoly potom jsou hodně specifický v závislosti na místu, protože pokud je to jednání s místními představitelema, samozřejmě tam to záleží na spoustě dalších faktorů. Strážní rota se snaží vlastně předcházet tragickým událostem tím, že vystupujeme přátelsky k místnímu obyvatelstvu, pokud to lze, ale samozřejmě pokud je to potřeba, tak musíme ukázat rozhodnost a sílu. To znamená, že pokud někdo se zkrátka potřebuje dostat z místa A do místo B a potřebuje projít přes naši sestavu, tak místním jazykem toho člověka oslovíme, seznámíme ho s tím, že ho budeme prohledávat a potom, co ho prohledáme, tak vlastně do té naší sestavy může vstoupit a svobodně se pohybovat. Co se týká 10. strážní roty, přípravu jsme zahájili už v měsíci říjnu po výstavbě, která byla v měsíci září. V současné chvíli jsme na vyvedení na VVP Hradiště, to naše poslední cvičení. V tomto týdnu probíhá kontrola sladěnosti roty ze stupně 42. mechanizovaného proporu svatovaclavského a v příštím týdnu proběhne certifikační cvičení z velitelství výcviku Vojenské akademie Vyškov. Thank you.